Vláda lže, manipuluje a dělá z vás blbce, teda z nás. Tady mám článek Vládní úspory v úvozovkách. Policie udělá ze sekretářek a řidičů za měsíc policisty. Tak dobře poslouchejte. Loni byla ještě sekretářkou, která měla na starosti personalistiku a vařila kávu. Teď je z ní policistka s hodností kapitána, služební zbraní a mnohem vyšším platem za pouhý měsíc. A podobné je to u dalších 150 lidí, kteří u policie dělali referenty, účetní, řidiče a IT specialisty. Média zjistila, že policie nyní hromadně vyrábí během měsíčních kurzů policisty ze svých občanských zaměstnanců. Jejich pracovní zařazení se přitom nezmění, dál budou v kanceláři jen v uniformě. Policie však může vykázat, že policistů je více. Takže jaký je to závěr? No dělají z nás blbce, jenom manipulují, lžou a hrají se na úspory. Není to pravda. Nevěřte jim ani pozdrav!